Tak už jsme v Příbrami a náměstí Tomáše Garrigua Masaryka tady u kostelu. A dneska jsou tady živý sochy. Všude tady na náměstí, v okolí. A se jdeme podívat, jak vypadají. Kousek blíž. Tady je nějaký strašák. A to je vinař, Moravák. Jo, byla moc hezký. Nějaký muzikám, to je super. Magiče sluchátka. A tady je socha, uděte si sami. To je taky cyklista. Krásný. Tady projdu. Kolik lidí tady ještě nikdy nebylo. Tady jsou úplně všude. Na této akci se mi nejvíc líbilo, že jsem potkal Michala. To bylo suchý, já jsem chtěl vědět, jaká socha se ti líbila nejvíc? Socha Řezníka. Je nejlepší, viď? Asi kap. Řezník je nejlepší. Dobrý den, jste výborná. Krásná. Dobrý den, krásný jsi. Kde máte miminko? Tady asi poslední socha, kterou jsem ještě neviděl. Nebo dvě sochy. Jo, sochy byly opravdu krásný. Tady v Příbrami náměstí a v Pražské ulici. Moc se mi to líbí. Kdo chtěl, hodil peníze do kasičky, hlavně děti a mají krásnou fotku. Já jsem taky obešel s
sochy, které se mi líbilo, hodil se mi tam pár drobných. Že akce moc pěkná, povedená. A já sednu na kolo a jedu zpět, protože odpoledne je závod vrtského poháru v Dobříši. Tak jo, odebírejte moje videa, zase příště, ahoj.